Hot 16 Challenge. Děkuji za nominaci, houbař. Shoutout essay. Brabičku, why you trapping so hard? Yeah. Yeah. Ui. V karanténě zavřený jak Lincoln Burroughs. Ze mě se stal frajer, no z tebe se stal morou. Řekni proč, proč, prečo, já mám v piči všechno. Vysmatý jak lečo a teď si jdu pro to. Kováš se jak dick na Instastory. Sníjou se ti všichni, sorry, no sorry. Tobě ta izolace fakt evidentně nesvědčí. Už ty jsi jen za čurák a teď už jsi z nich největší. Pro mě žádná překážka, všechno zvládám s úsměvem. Když jsi jako brabiček, každý den je nádherný. Já prcám na covid, já už jsem z toho znuděnej. A prcám i na vás, je, to je příběh furt stejnej. A to, že seš real, řekni v triku klidně stokrát. Všichni dobře ví, že to vůbec není pravda. Prý repovat neumím, rýmy jako ze školky. Moje bar jsou víc fresh než jakýkoliv mentolky. Fuck off. Mentos. Chtěl bych nominovat mého slovenského bratra Big G Vlado, a.k.a. Vladoha, a.k.a. Vladkoha, Dalmusu a Rododendrona 66. Přispěj, pokud můžeš.